Dobrý den. Lezení musí být vždycky bezpečné. Musíme dodržovat bezpečnostní pravidla, což je u lezení nejdůležitější. Proto vám tady ukážu takovou názornou ukázku. Správný díry, vole. On se to oblíká na nohy, víš? Aha, na nohy. Voles. Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se ti lano. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Paní Bartošová říkala, že jako, když takhle lezu poprvé, takže to je nejlepší, je to pravda? Je to nejlepší, no, protože nevíš, co to máš čekat. Takže se nemám čeho bát. No to bych se směl bát, ale... Já mám strach z vejšek, ale to je adrenalin a že to prostě mám cítit úplně ze spoda. Ze spoda? Jo, to je to... No ta nahoře možná ze zora. Až tam pověsíš nahoru, tak to budeš jako úplně cítit a ten adrenalin půjde v žilách. Ti bude proudit. Takže tam vylezu a budu nový člověk. To zase ne, ale... Prostě pocítíš něco, to si asi v životě ještě nikdy nepocítíš. Povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila. Ach, příště než tě vezmu do věží, koukneš si do balónku, on tě prověří. Co bychom se báli na prachovské skály, dudlaj, dudlaj, dá. Do českého ráje, cesta příjemná je, dudlaj, dudlaj, dá. Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více, dudlaj, dá. Voles, neboj se, nic to není. Nepolezu, já se bojím. Neboj se, polez. Nepolezu. Voles, nikdy. Polez, neboj se. Ne, já bych spal. Polez, prosím tě. Nepolezu. Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více, dudlaj, dá. Voles, prosím tě. Tak dobře. No vidíš. Voles. Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se ti lano. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na prachovské skály, dudlaj, dudlaj, dá. Do českého ráje, cesta příjemná je, dudlaj, dudlaj, dá. Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku.